velemlok čínský Andreas Davidianus. Jedná se o největšího obojživelníka na světě. Pokud znáte Čapkovu knihu Válka s vlky, možná vás překvapí, jak moc se slavný spisovatel nechal ve své sci-fi inspirovat skutečností. Jak moc jsou velemloci zajímaví tvorové. Běžný návštěvník zná vnější tvář pavilonu, ale aby zde velemloky byť jen zahlédnul, musí v zázemí pracovat nesmírně složitý systém čištění a údržby vody. Udržuje se teplota vody, její přesné složení, dokonce i v různých částech roku se toto složení vody musí měnit tak, jak se mění voda v jejich přirozeném prostředí v Číně. Když se člověk rozhlédne po technickém prostředí v zázemí, napadne ho myšlenka, zda jsou tady vůbec velemloci spokojení. Mám na jazyku a stydím se to říct, že jsou možná spokojenější než v té expozici. Samozřejmě, že i v té expozici to děláme tak, aby velemloci spokojení byli. Ale tam to musíme dělat hodně sofistikovaně, abychom nakloubili to, aby aspoň trochu byla tato tajemná noční světloplacha a samotářská zvířata vidět a zároveň, aby jim to neuškodilo. Tady v tom záložním prostoru je můžeme chovat zcela bez kompromisu. Velemloci tráví většinu dne spokojeně v úkrytech, které věrně napodobují jejich obvyklé příbytky. V řekách si dokonce i vymetou všechna zrnka písku, aby jejich doupě bylo zcela hladké. Nejbezpečněji se cítí v klidu a ve tmě. Jen jedna samice je natolik odvážná, že si vezme, uloví rybu i před naší kamerou. Tak Boleslavo, dáš si? Velemlok loví vysoce pasivně. On vlastně číhá pod břehem na jakoukoliv kořist, která se pohybuje kolem toho jeho úkrytu. A pak vlastně loví tak, že prudce rozevře své moutné čelisti, rozevře i roztažný krk a nasaje několik litrů vody. A s tou vodou vlastně vtáhne i tu kořist s liskou často. Nejčastěji jsou to raci, žáby, ryby, ale vlastně cokoliv, jakýkoliv obratlovec. Velkou část mločí diety v přírodě tvoří jiní velemloci. Čili velemloci jsou obligátní kanibalové a dokonce v některých čínských řekách většinu hmotnosti kořisti tvoří jiní velemloci. Jak už zaznělo, i prostředí, kam přijdeme my, návštěvníci, je zařízené tak, aby se tu velemloci cítili dobře. Ale když se na ně přijdete podívat vy, budete už vědět, kde se cítí skutečně doma a proč potřebují takové přítmí a proč i obyčejné blesknutí fotoaparátu je může velmi vyrušit.